Blá, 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 blá. Pokud se chceme někam posunout, nemůžeme žvanit na prázdno. Je třeba formulovat správná rozhodnutí, mít sebereflexi, nehroutit se ve stresových situacích a hlavně dokázat, aby ostatní spolupracovali jak s námi, tak i mezi sebou. Náš mozek překládá myšlenky do slov, aby jim ostatní rozuměli. Chceme po ostatních, aby měli na mysli to samé, co my. To ale často není to samé, co říkáme. Druhého tak dostáváme do stresové situace, do které pak padáme i my sami. Přitom jde jen o to našemu mozku lépe porozumět, udělat si z něj kamaráda a díky tomu mluvit kvalitně. My zkoumáme mozek už léta a umíme ho pořádně nakopnout. Naučíme vás, jak motivovat druhé a vytvářet podmínky pro vznik nápadů, které vás přiblíží k úspěchu. Koláče bez práce od nás ale nedostanete. Naučíme vás koláče péct, abyste si pak úspěch upekli sami. Staňte se naším absolventem a udělejte si z mozku spojence.